Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Výjimečný filmový příběh o odvaze a nezlomné vůli. Filmové drama o složitých poválečných letech na jižním Slovensku. Nebo komedii o vynálezci, který svými experimenty děsí své okolí. Už zase skáču přes kaluže, pomocník nebo muž v pověří. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.